Big viděl moje video, jak jsem si koupil Taryho, pozdrav, a na to si ho Big koupil znova, protože máme tu video. Znova jsem si koupil Taryho vzkaz. Omlouvám se, ale přetočím si to pouze na to, jak tam ten vzkaz bude a jdeme každopádně na to, like, odběr, každém streamu na kiku.com/jartexos. Odešel ten čas, kdy nemožné se stalo skutečným, jelikož Tary mi poslal vzkaz. Oni mi tu objednávku nezrušili a doopravdy Tary udělal to, co jsem po něm chtěl, protože Zajímá mě, co tam Big napsal, protože absolutně nevím a chci se nechat překvapit. tady v tom e-mailu je ahoj Bige. Bro prostě věděl, Ty kokos, ale tak to bude ale moc seriózní. věděl a rovnou to začíná ahoj Bige. Posíláme ti vzkaz od Taryho v tomto odkaze. Snad ti udělá radost, měj se hezky. S přáním pěkného dne Tary Shop. Že pojďme se podívat, jak to vypadá. Máme tady celých 35 vteřin kina. Že tohle je těch nejcennějších 35 vteřin, ok, to si musíme hýčkat. Kámo, zase vysmátej, kámo. On ví, že to je pro Bigeho, tak podle mě tam dal něco special. To stálo pot a slzy tady tohle dostat. Tak, ukaž mi to. Big prostě nedá pokoj a nedá a zkouší to znovu. Takže zdravím do Bagistánu. Do Bagistánu. Jakože nej to tím, že jako furt říká do Baga, tak je to do Bagistánu. Ale líbí se mi, že já jsem ještě nevydával tady tohleto video, kde jsem měl tu druhou objednávku, takže on si to musel, oni to museli zjistit jenom na základě toho e-mailu, anebo někdo stream snipoval. Proč Pakistán? To není Pakistán, to je Bagistán, vole. WTF? Doufám, že se máš do Baga dobře. Co to, kámo? To ne, kámo, jak tomu nemám co říct, absolutně. Kdyby to byl vzkaz pro dodat. Pořád skáčeš parkour, Karle. Těší mě, že se... Kámo, co to, proč jako pořád skáčeš parkour, Karle? Má to nějaký lore s tím Karlem? Já mu tady něco řeknu. Kočka stříhá kočku. Podporuješ moje videa a samozřejmě taky, že podporuješ začínající tvůrce jako Bige nebo Staj 12. Kámo, jak jakože Staj 12. Proto jakože Bro schválně řekl Staj 12. On to trolí ten Tary. Takzvaně neřeší, to je mu to jedno. Stej, až tohle uvidí, ten bude mít crash out, ten to totálně nezvládne. Reakce Steje na tady toto. Stej strašně moc brečí, že prostě kámo, reakční kanály mají prostě views za nic. Tak to dělají taky prostě. A on to dělá, ale dělá to jiným stylem, ale jsou to reakce jako reakce, vole. 12, kavo. Tary prostě dělá, že neví, o koho jde, on byl jakože Stej, kdo? Zároveň jsem slyšel, že ti dělá hroznou radost, když někdo řekne Rizzler 6-7 Sigma Omega Skibidi Tun Tun Sahur. Tak já to absolutně nedávám. S tím Ohio 6-7 tun cahu. Vem si, že týpkovi je kolik? 36, 37 let. Týpkovi je kámo třeba 36 let a dropne tady toto. Neuvěřitelná internetová stopa. Tohle asi jenom tohle si podle mě nechám někam zarámovat. Jo, nevím, jak to udělám, aby se to pořád přehrávalo, ale... Na budík. Hoši, já si dám jako vyzvánění normálně na budík do školy. Kazetu. Reálnou kazetu a jedno, až budu mít děti, tak jim to předám a řeknu jim, že tohle byl Albert Einstein. Rizzler 6-7 Sigma Omega Skibidi Tun Tun Sahur. Jen tak do Baga, hoši, bro, no nic on to neřeší. Zůstaň i nadále takovej frajer a užívej pořádně dovolenou na Zanzibaru, bráško, taky jsem tam byl, bylo to úžasný, čus. Měl říct, že na Zanzibaru to bylo do Baga. Tady neboj, my jsme všichni viděli, jak úžasný to bylo, my všichni víme, co se tam dělo. Nebylo tam takové to omluvné video. Já si neuvědomuju, že mě sledují skuteční lidi. Nej to ono? Nejlépe utracených 700 korun, jako Ano. legitimní otázka, je tohle nejlépe utracených 700 korun? Cením, že to vzal sportovně, real. Potom jsem o to víc motivovaný si koupit ten hovor. Tohle je absolutně... Koupíme tady hovor.